To je kocka. Čauky. Začnu asi tím, že se představím. Lidi na mě volají různě, většinou ty cucáků, ale maminka mi od jakživa říkala frýzy, protože jsem měl jako malej studený ručičky. Pak mi taky tak říkejte. Dneska je neděle 7. června a já to dělám trošku s předstihem, protože si o sobě různě myslím. A pokud mě Kelly zase neblindsidne, tak budu mít za úkol dělat nějak survivorsky laděný video. Já jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak udělat video, díky kterému vás do Survivor přijmou. Je to tutovka, takže si dělejte poznámky a někam si to ulužte. Půjdu po vodech. První bod chci samozřejmě ukázat, že se o sebe na ostrově dokážete postarat. Nejlíp, že dokážete ulovit nějaký maso. Tak například já, jako každý správný vesnický borec, jsem hrozně dobrý v lovení divoký zvěře. Předvedu vám to na jedný z nejších krvačních besty. Jen co jí vystopuju, počkejte. Už jí mám. Počkejte, hned vám ji ukážu. Vidíte, to je ona. Teď jen počkejte, musím se k ní nějak ze zálohy připížit, aby mě neviděla a neukousla Mirku. Stavej! Pojď, pánové! Pojď! To je dobře, asi mi to moc nejde. Sakra, stavej, smrvíš mi video. Dobře, brnkačka to nebyla, ale zvládnul jsem to. Nic mi neukous, jsem naprosto v pořádku. Pokud je hladovej, je fakt děsivej a skoro by třeba jelena. Takže nejradnu si s ním zahrávat. Ale já jsem se předem připravil a nalíčil o něj návnadu s názvem kuřecí v konzervu. No, když jsem se k ním takhle připížil a ze zálohy ho přepadnul, tak mu nezbývá nic jiného, než se nechat stáhnout z kůže a opít na ohni. Další věc, musíte být fyzicky zdatný, což já samozřejmě taky jsem. Jsem silný jako lev, hebitý jako rys a zrzavý jako liška, takže jsem vám chtěl ukázat, jak lezou lišky po stromech. Vybral jsem si k tomu tenhle ven. Pěkný, že? Dávám to nahoru za 5 sekund, ale bohužel, co čert nechtěl. Ráno, když jsem na sobě tak usilovně pracoval, hnul jsem si skakem a ještě zvrtnul kotík. Takže vám bohužel nic neukážu, budete mi muset věřit. Ale já jsem hrdina, takže to by neměl být problém. Další věc. Toho kocoura si upečem, takže vám ukážu, jak se rozdělává oheň. To já samozřejmě taky umím. Připravil jsem si tu takovou vatru. Není to nic extra, poměrně valá. To je ona. Na kocoura určitě bohatě postačí. No a teď vám ukážu, jak se zapaluje. Samozřejmě na ostrově nemáte sirky. Většina lidí to dělá brejlema. Já to taky zvládnu. Tenhle. Na chvíli vydržte. No teda, tak to nebylo v plánu. Já jsem si neuvědomil, že tu bude stín. Co naděláme? Budete mi muset taky věřit. Budeme ho, co se dá dělat? Budeme ho na další bod. Aliance před hrou. Pokud znáte, máte nějaký známosti před hrou s nějakým hráčem, nesmíte to na sobě nechat znát. Tak například, pokud mě se někdo zeptá na Denisu, Denisa, která, já znám dvě, Havranová, pak to neznám, že je to moje sestra,
to je pomluva. Sestřenice. Přes strejdu ze čtvrtýho kolena. Vlastně to ani nebyl strejda. Já už vím, odkud jí znám. Chodila k sousedce mít nádobí, ale ani jsem ji nikdy neviděl. Ani jsem s ní nemluvil. Na první kmenovce letí. Vůbec mi to nebude vadit. Asi takhle by to mělo vypadat. Další finálový aliance. To samý, zapírat. Pokud se vás někdo zeptá, na to, s kým máte finále, já, finále, nikým, s kým bych měl, když mě tam nikdo nechce. Ostatně, co já bych tam dělal, bych stejně nevyhrál. A i kdyby, já tam ani nechci. Hele, pokud mě vezmeš do Final Four, dobrovolně odstoupím a nechám ti to. Čestně. Další. V Survivoru je hodně lidí, kteří vám nemusí sednout. Většinou národnostní menšiny, zrovna v našich luzích a hájích hrozí, že tam budou nějaký Slováci. Takže pokud mě se zeptáte, co říkám na Slováky. Slováci, hrozně fajn lidi. Mají výborný smysl pro humor a odjakživa jsem si s nimi rozuměl. Vůbec to nejsou vtěrky. A perfektně uměli hrát fotbal. A co fotbal? Perfektně uměli hrát hlavně hokej. Letos jim to mistrovství nevyšlo jen protože měli smůlu. Za rok jsou to mistři. Ostatně. Co se mezeš? Teď tě nepotřebuješ. Neprošla s castingem. Vzal jsem kocoura. Sejdy lejza, mecha. A když jsem to dělal poprvé, tak se vzpouzela a poškrávala mě. Kde jsem to skončil? Že budu fandit Slovákům za rok, jasně. Taky proč já bych fandil nějakému Jardovi, že můžu fandit nějakému Pašákovi. Další věc, tlustý lidi, většinou jich tam bývá dost. Pokud si z nich rádi děláte prdel tak jako já, nesmíte to zase na sobě nechat znát. Pokud vás někdo namonzuje, to háji. Takže například, když někdo řekne, já, že jsem říkal, že to tlustá kráva, vůbec ne. Kec. Jen má tlustý kosti. A silnou postavu. Ale podívej, jaký to v těch nadusaných plavkách sluší. Že se žrala půlku rejže, co jsme měli mít dneska k večeři, to s tím vůbec nesouvisí. Další věc. Skrytý imunity. To já jsem sice v životě neměl, ale kdyby náhodou, zase nenechat to na sobě znát. Například, když mě se zeptá někdo, od čeho máš ty špina, tak špinavý ruce, nekopal sám někde imunitu v zemi. Já, špinavý ruce, tamhle jsem okopával záhonky. Skrytá imunita, to vlastně, na co to je, jsem v životě neviděl. A jako, jak to, k čemu to je? Nevím vůbec, jak se s tím hraje. A víš co, jako, jsi můj kamarád, já ti to přeju. Pokud bych ji našel, dám ti. Není to vůbec žádný problém. Další věc. Na ostrově musíte dělat hodně často, hodně složitý a rychlý rozhodnutí. Například já jsem dělal taky spoustu takových. Uvedu. Třeba na Denise, která se hrozně ráda ptá. Frýzy, co chceš k obědu? No já ti nevím, Denčo. Co si můžu vybrat? Rybu a rybu? To je docela těžký výběr. Tak já si dám asi tu rybu. Další věc. Asi ta nejdůležitější. Speciálně pro mou hodně špatnou hru. Ty vole, třetí kočka, se poseru. Když jsem vás hledal, tak to nebyla ani jedna. No, ztratil nic. Další věc, na ostrově je hrozná nuda. Zvlášť pokud tam jsou takový suchaři, jako je Fadel a podobně. Musíte využít nějakou svou dovednost. Uvedu na příkladu. Já jsem třeba vtipnej,
Já jsem třeba dobrý ve vymýšlení milostných básniček. Na ty letí hlavně holky, takže já si teď nějakou fashionovou slečnu vyberu. Tak třeba Abela a narychle mu něco spíchnu. Tak teď jsem to... Takže například, pozor, pozor, Františku, abys nedostal na šišku. Šáhni na mou sestru a dostaneš přes držku. Asi takhle. Abel mě sice mít nebude, ale získá to sympatie všech ostatních soukmenovců. No, tak když předvedete tohle všechno, musíte to něčím topnout. Něčím, co opravdu vyrazí dech a ukáže se to, že jste šílený a nikdo na vás nemá. Tak, tomu si ale musím vybrat nějaký lepší místo, protože tady jsou šmíráci sousedi a nerad bych, aby mě potom pomlouvali, když jdu ráno pro rohlíky. Počkejte, počkejte. Já vám ukážu pěknou zahradu zatím, kochat. Pěkná krkonožská, hezký, že? Posekat to není žádná prdel. Tak, tady je takový hezký les. Snad to nebude nějaká krysa, kysla to musím. No, tady by to bylo možná dobrý. No jo, tady to bude. Takže já jsem potřeboval fakt vhodný místo, protože to zase vám teď chystám ukázat, je příliš intimní a soukromá věc a neměl by to nikdo vidět. Takže máme sice soused, jezdí s nějakou sekačkou, ale je starý a slepej, tak to snad bude v pohodě. Takže já nebudu chodit dlouho kolem horký gaše. Musíte ukázat tučňáčka. Vidíte? Ten je co? No, když ukážete tučňáčka, tak já myslím, že survivor je jasný. Můžete jít bojovat s těma dalšíma trotlama třeba do finále. No, s touhle bombou já se asi rozloučím. Jen bych chtěl nenápadně pozdravit po roce, co to budu hodnotit. Takže, jou, krop, mravenec. Kdyby ho snět, si nechám až na příště. Takže pozdravím jenom Odporka, Zindra, Samuraje, Koudyho, Tery, která by mi taky ten hlas konečně mohla poslat. A doufám, že vyhraju celou hru, samozřejmě.